číslo a čtyři čísla pod tím. OK, co tam je za čísla? Trojka. Na třetí pozici. Aha. Trojka. Tlačítko na první pozici. Dvojka. Se stejným nápisem jako ve fázi jedna. To byla trojka. OK. Čtvěrka. Se stejným tlačítkem jako ve fázi dvě. To byla zase trojka. Jak to, že ne? Shit! Byla to trojka, čtyřka. Čtyřka, takže od začátku? Jo. OK, čtvrtá pozici. A je to čtyřka. OK. Ne, počkej, jako ne další číslo, to jednička. Já jsem upadl až takhle, jo? Jednička. No, jednička, tlačítko s nápisem čtyři. Takže to je druhá čtyřka. No. Teď se trojka. Tlačítko na třetí pozici. To je jednička. Teď tam dvojka. Tlačítko na první pozici. No píče. A poslední je dvojka. Tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 2. To byla čtverka. Čtverka. Super. Co teď? Teď se mi tady zhaslo a já nevidím vůbec nic. Aaaaaah! A já fakt nevidím. Bez prděle. Já nevím, kdy se to takto zapní. A jak to mám zapnout? Už. No, super. Dráty, ale ne... Jakoby... Prostě jsou svislé, ne, ne horizontálně. Ty mu už je samé, kolik jich tam je. Čtyři, jeden je bílý, pak je tu jeden modročervený, pak bíločervený to, pak modrobílý. Ne, to jsou nějaké... Ne. Drž hubu, debile. Ne, ty, to jsou nějaké... Netoč to, ty pochval. Musíme vypnout. Co? Vypni ho. Ty to budou nějaké speciální dráty. Oh my god! A můj bože! Co je tady? Klobou kohonem. Je tam něco ještě k tomu? Trošku to popiš. Jsou tam vlevo čísla a vpravo písmena? Počkej... A ne. Jsou tu prostě čtyři dráty. Nad nima jsou tři svítící světýlka a pod tím jsou... 2, 4, 6 pozic a na dvou jsou pentagramy. Co? Nedělám si prdel, je to tady. Co? Pak to tu je prostě, já se to nemůžu. Dívej se na to, že to tam je. Tady jsou pentagramy prostě. Jo! To jsou komplikované vodiče, OK! První je bílý, druhý je modro-červený, třetí je bílo-červený. V klidu, za minutu umřem, teda já umřu zase. OK. To jako už nemajde, OK. OK, to je příliš moc složité. První drát je jaký? Bílý, bez barvy. Má pentagram? Ne. A svítí kontrolka? Ne. A můj bože náměr! To je příliš moc složitá. To nevadí, o nic se nehraje, jenom můj život. Stisni třeba třetí, já nevím. Tak třetí. Čtvrtý! Stačí ti to jako pořádek.